Festival přilákal do Holešovické tržnice přes 2,5 tisíce lidí. Návštěvníci měli možnost ochutnat tradiční pokrmy a seznámit se s východní kulturou. Akci uspořádali vietnamští studenti v sobotu 10. října. Jak napovídá název festivalu Ochutnej Vietnam, šlo hlavně o jídlo. Kromě vietnamských tradic bylo největším lákadlem mnoho chutí a vůní. V oblibě byly zejména jarní závitky nebo jídla s rýží, nudlemi či sezamem. Návštěvníci tak mohli vyzkoušet například hovězí maso, připravované zcela jinak, než jsou zvyklí. Teďka jsem dojel hovězí v citronové trávě, vietnamskou kávu výbornou, pak jsem měl ještě nějaký nudle a ještě nějaký další věci a líbilo se mi to moc. Ochutnal jsem krevety už. Dokonce hmyz, potom ještě jejich asijský závitky, ty jsou výborný. Ale ne, všichni byli spokojení. Podle mě není to moc dobře vymyšlený, protože je tady hrozně moc lidí a hrozně jako moc velký fronty, takže než to na tebe dojde, jsme třeba stali hodinu ve frontě. Ochutný Vietnam je vlastně festival, který je pořádán studenty, co vlastně založili Přiznání Vietnamců, což je facebooková stránka, která byla, už funguje 2 roky. Vlastně během toho, co jsme provozovali tu stránku, tak jsme si uvědomili, že dokážeme díky vlastně těm přiznáním představit vietnamskou kulturu. Založili jsme si vlastně spolek, který se jmenuje INTAVE a jeho cílem je přispět k budování lepších vztahů mezi Čechy a Vietnamci. V současnosti žije v České republice již 2. generace vietnamské menšiny, která čítá asi 57 tisíc lidí. I proto chce studentský spolek INTAVE pořádat podobné události i nadále. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Sabina Dračková.